budoucna potýká s Hamšan. Já srdečně zdravím všechny, kteří se právě teď dobrali ke kartopádu Tyohravém. A není tomu jinak než minulý týden. Chci se podívat na to, jaký energie budou působit ten nadcházející týden. A to od 8. do 14. července. S tím, že to bude i na časový výklad. A především ho dělám pro sebe. A pokud někdo v něm najde něco pro sebe, tak super. Ještě se asi chvíli budu ladit na sebe. Nám tady karta cesty, pojďme si ji sem dát. Princip nahoře, pokorné mytí nohou. Princip dole, návštěva mrtvých. Syntéza měsíc, ozařující bílý strom. A výsledek čtenář. Chce se od nás mnohem víc pokory, než jsme doteď projevovali. Pokorné mytí nohou jako princip nahoře poukazuje na to, že se to po nás chce. Mít velkou pokoru k životu, ke smrti, k druhým lidem, k sobě, k práci, ke vztahům. Můžu se projevovat povrchně. Můžu vtipkovat a jezdit jak po vlnách na surfu. A stejně si uvnitř sebe můžu udržovat hlubokou pokoru. Tudíž jsem schopný z té vlny se skočit do maximální hloubky, až si odřu nos na dně. Přijde mi, až si odřu nos na dně. Z toho, jak projevím tu pokoru. Budu vědět, kdy ji projevit, komu ji projevit. Úplně tam vidím jako člověka na zemi, který se klaní. Úplně jak to vidíme ve filmech, že se svrhne ten člověk na zem, pokoří se před tím druhým úplně. Já neříkám, že po nás chtějí velkolepý gesta, vůbec. Chtějí od nás pokoru v jednotlivých krocích. A proč? Když princip dole je návštěva mrtvých. To je něco, co jako zvládáme. Přijímat návštěvy mrtvých. V podstatě vzpomínky, kam nás to táhne, k těm mrtvým. Moudrost, která od nich plyne směrem k nám, je akceptovaná. Příklad, zemře někdo z vaší rodiny, někdo, kdo těžce pracoval celý život, a vy jste teď ve fázi, kdybyste si žehrali, jak je to těžký v té vaší práci, a vy si uvědomíte, že ten váš předek mnohem víc tvrdě pracoval a mnohem víc a díl a za méně peněz. Teď je to o tom přijmout to jako moudrost toho zemřelého.
A třeba se vám vrací v myšlence ten člověk. To byl příklad. Může tam být jiná moudrost, kterou sebou nese ten mrtvý. A ostatně návštěva mrtvých ukazuje na to, že se budou ve vzpomínkách vracet tyhle lidi. Aby na něco poukázali. Ale není to problém, je to princip dole, který žiju, který umím. A syntéza je měsíc ozařující bílý strom. Jsem schopný uprostřed noci cítit naprostý klid. V tom, jak se ty věci mají. A můžou se mít hodně špatně, když to posoudím. Hodně špatně. Může se to bortit na všech stranách. A já jenom vnímám tu situaci tak, jako kdyby byla bílým stromem. Měsíc ho ozařuje. A čtenář jako výsledek. Asi budu muset mnohem víc číst tenhle týden. Možná mě to přirozeně přivede k tomu, co mám přečíst. Nebo mě to donutí něco přečíst, i co nechci přečíst. Třeba jsem to hodně dlouho odkládal, třeba to je něco technického. Ale já v tom najdu zálibu. V tom, že čtu. A naučím se být čtenářem svého vlastního života. A chodí mi... Je to jako kdybych četl v knize o svém životě. Taky. Takže co by se čtenář příští týden dočetl o mým, tvým, našem životě? Bude to dobrodružná kapitola. Bude to tísnivá kapitola. Bude to ustrašená kapitola. Bude veselá. Jaká bude? Chodí mi, že jako čtenář můžu číst knihu různých žánrů. Může to být něco technického, doslova jenom technický popis věcí. Může to být něco dramatického, ať už komediálního, nebo... tragického, to zabarvení si volím já. Fialová a modrá barva mě odkazuje k tomu, že se mám pokusit o něco smířlivějšího v tom pohledu. Tak, padlí anděle. Máťa, já se vůbec nedivím. A nedivím se, protože zrovna včera jsem jel v tramvaj a říkám, ty vado, Máťa. Koukám na něj, říkám, je to Máťa, není to Máťa, neviděl jsem ho strašně dlouho. A ten Máťa teď tady padá do karet. Spojuje se mi to s návštěvou mrtvých. Někoho jsem neviděl hodně dlouho. Já můžu v někom, někde, někoho rozpoznat. A nemusí to být zrovna ten člověk. Můžeme ho jenom připomenout. A já se ladím na to, jaký poselství mi vlastně ten člověk nese. Nemusí to být nutně o tom vyhledat toho člověka. Může to být o tom přijmout jeho energii. Třeba Máťa představuje bláznivou lehkost, bohemství. Určitým způsobem nepochopení druhých lidí.
Zároveň snahu něco pro sebe získat, co má druhý. Ne vždy musím být originální a vyjít ze sebe, můžu se inspirovat druhými. Zároveň do života druhých můžu vnášet nějaký kouzlo tím, co umím, tím, že vezmu nějaký svůj talent a takhle ho tomu druhému věnuju. Něco jako když budu skvělý fotograf, tak proč bych tady toho člověka nenafotil? Třeba tam dojde k nějakému spojení. Chce se mi říct, že i v tom Máťovi cítím takovou taneční lehkost, hodně humoru, takže ten příští týden může být o hledání té světlejší, vtipnější stránky toho bytí, i když to je, jaký to je. Tak, karty truchlí. Studená sprcha. Oho. Možná skutečně pomůže na psychický stavy, do kterých se dostanu. Studená sprcha. Doslova ledová sprcha, u který se věčím a pak se vlastně sklidím. Nevím, jaký mají být teploty příští týden, možná, že studená sprcha bude jako dost praktická. Možná. Tady v těch kartách truchlení představuje rychlé řešení toho, jak se uklidnit. Nebo skočit do studené řeky. Nebo strčit nohy do studeného kyblíku s vodou. Nebo si ochladit zátylek, hlavu. A i mi něco chodí, že když budu hodně radostný a rozvrkočený, tak někdo mě může polit studenou vodou. Studenou sprchu mi dá. Přeneseně. Pana rohlíčka. Co mi to vyskočilo? Nic, dvě karty otáčím. Rytíř kalichů. Já vám nevím, já mám pocit, když se dívám na tu kartu, že pro mě hraje velkou roli ta fialová skvrna na oblasti krku toho koně. Představuje pro mě nějakou čakru, která není doslova... Úplně mi tam přijde důležitější ten kůň než ten rytíř. Něco jakože prostředek, který zvolím, mě může dovést k něčemu, co chci. Chce se mi říct, účel světí prostředky. A chce se mi říct, můžu být pro někoho koněm. Fialovým očividně. Nebo černým, jestli chcete. Možná, že se příští týden ukáže, kdo na vás vsadil. A bude to mít nějaký vyšší smysl. Mě ta čakra, která tam takhle jako svítí, přijde jako nějaký úděl nebo něco takového, jakože ano, to zní moc těžce, ale něco jako úděl. Že se prostě ukáže. Že se prostě ukáže. Uvidíme třeba co ještě. Hmm.
Polsakrát Maech Avalonša, Chaneliel Avalonša. Tady ho máme. Hvězdný čas, božský mechanismus. Jsi šťastný ve skupině stejně smýšlejících lidí. Vypadá to skoro jako, že se dostanete do stejné skupiny smýšlejících lidí. Cítíš se doma na své cestě životem a smrt je pro tebe branou do transcendentna vys karta čtenáře? Sdílíš s druhými své zkušenosti, že ješ praktický duchovní život, je čas na konstruktivní čin, vys ten kůň. Asi to jsou věci, které budu dělat, budeš dělat, budete dělat. Vlastně to není nic komplikovaného. A na Janelovi je vidět ta prostupnost těch dvou světů, živý, mrtvý. Takže nám se to tady vrací. Návštěva mrtvých. Možná je ve vaší rodině někdo nemocný, odchází, možná, že ho volají předci. Možná kolem vás bude kroužit smrt. Takže co si z ní vezmete? Jakou moudrost? A zbývá mi tady balíček vznešených osudů obyčejných lidí, tak třeba se to tam ukáže. Mača s kytakami. Mača vlastní pole a zahrady, malý palác s kouzelnou studnou, avšak kdyby přestal mluvit, přerušil intriky, byl víc pokorný a vděčný, mohl by užívat toho, co má. Od rozličných nefritových šálků na čaj po smaragdové náhrdelníky, když byl chytrý, aby vše schromáždil, měl by být chytrý, aby si to taky užil. To může být to, co nás vlastně ty mrtví přichází naučit. Té pokoře, té vděčnosti. Tedy žij, dokud žít můžeš. A s tím se na všechno dívej, na to, co přichází. S tím se na všechno dívej. Tak jo. Tak jsem zvědavý, co to bude všechno. A zase příští týden.